Dobrý den, vítejte u nových zpráv z regionu. Sál Rožnovské Brylovky praskal ve švech při letošní oslavě Mezinárodního dne žen. Kromě příjemné atmosféry, zábavy a povídání byla na programu především módní přehlídka určená pro téměř všechny věkové kategorie. Ženy ženám, tak se jmenovala netradiční oslava Mezinárodního dne žen, kterou připravil pro své členky spolek Rožnovských žen. My od roku 1991 tyto akce pro naše ženy ze spolku Rožnovských žen děláme a vždycky si pozveme takovou ženu, která je výjimečná, která umí spoustu věcí dělat, je pracovitá, kolem dokola je hodná na všecky a tak, takže i letos to tak je. Tentokrát mezi výjimečné hosty patřili například místostarostka města nebo majitelka oděvní firmy, která na tuto akci připravila speciální módní přehlídku. Pojali jsme to tak, že modelky vlastně budou z toho svazu žen, jako aby si to i vyzkoušeli, chodit i v těch modelech. Je to vlastně, my šijeme vlastně pro všechny věkové kategorie, od 30 až do 90 let, takže i ten věkový průměr tady takový bude. Jsou to vlastně věci jak do společnosti, tak do kanceláře, tak i nějaké teplákové šaty, takže takové různorodé. Modelky si šaty vybíraly podle svého vkusu i podle toho, které jim nejlépe seděly. My si myslím, nikdo tady nejsme profesionální modelky, takže jsem ráda, že jsme jako amatérky i jako vlastně částečně rodina a přátelé mohli vystoupit na takové akci. A ty modely nám pomáhaly vybírat prodavačky a zaměstnankyně rožnovské a franšízské prodejny a překvapilo mě, jak jsou vhodné pro různé věkové skupiny a poctivě šité, takže jsme rádi, že jsme se cítili i v těch modelech dobře. Rožnovský spolek žen má aktuálně více než 230 členek. Pro ty organizuje zájezdy, přednášky, cvičení, kurzy šikovných rukou a především různá setkání, kde si mohou popovídat a pobavit se. Na Frenštátské radnici se v minulém týdnu vítali noví občánci. 6 děvčat a jednoho chlapce doprovodili jejich rodiče a příbuzní a nechyběl ani kulturní doprovod i blahopřání od místostarosty města. Maminka zhasne za chvilinku, tak sklouzí rychle pod peřinku. Vystoupením bývalých členek sboru Mateři Douška z mateřské školy Školská odstartovalo ve Frenštátě letošní první vítání nových občánků. My jako město a zastupitelé města jsme samozřejmě rádi, že jsou to noví občané a jejich rodiče se na nás obrátili, že budou velmi rádi, abychom je uvedli oficiálně do řad obyvatel našeho města. Samozřejmě my chceme, aby se to město rozvíjelo, aby se věkový průměr snížil, aby to nebylo město jenom pro velké, ale i pro děti. Je to nastupující generace a samozřejmě budeme rádi, když tady ty děti zůstanou, vyrostou, budou tady pracovat. Tentokrát místostarosta města přivítal celkem 7 dětí, z toho 6 děvčat a jednoho chlapce. Mezi nimi byla i první narozená občanka letošního roku, Aneta Těžká. Asi to není nic zvláštné, neberem to nějak. Je to určitě krásné, potěšilo nás to, že jsme první vlastně až 4., ale jako není to úplně něco, co by bylo extra. No. Ale těší nás to samozřejmě. Děti a jejich rodiče obdrželi od města pamětní list, věcné dárky a dárkový set s poukazem na členství ve Frenštátské knihovně. Nechyběl ani certifikát o osvobození od poplatku za odpad pro děti do jednoho roku věku. Malá Anetka navíc získala stříbrný tolar s osobním věnováním od místostarosty města. Snažíme se, aby tady tyto malé děti tady si měly kde hrát, to znamená, měli tady svoje hřiště, aby v sídlištích byly vyrostly nová hřiště, aby základní školy, které tady jsou, aby se zase rozvíjely, aby město jim nabídlo tu perspektivu, tu budoucnost. Já myslím, že je to docela fajn, že město tady to uspořádalo, že tady všichni takhle sešli a jsme viděli další rodiče a tak. No. Pokud i vy máte zájem o přivítání svých novorozených dětí mezi občany města, musíte se předem přihlásit pomocí formuláře, který najdete na webových stránkách města. Pásmo poezie na téma Strach v lese, lehce detektivní příběh o dospívání, připomenutí osudu dětí v terezínském getu a zkoumání vztahu mezi muži a ženami. To je zjednodušený popis 4 představení, které byly k vidění na okresní přehlídce souboru literárně dramatického oboru v Rožnovské Zušce.
V úterý 21. března proběhlo v Rožnovské základní umělecké škole okresní kolo soutěžní přehlídky literárně dramatického oboru v kolektivním projevu. Soutěž byla rozdělena do 4 věkových kategorií a porota neměla své rozhodování vůbec lehké. My máme propozice, máme tam takových 5 zásadních bodů a mezi těmi zásadními body jsou samozřejmě to, jak jsou děti vybavené, jak na sebe reagují, jak mluví. Ale úplně zásadní věc je dramaturgie toho představení, které oni dělají, prostě aby se trefilo do jejich věku, aby se trefilo do toho, jaké ty děti jsou a aby nehráli nějaké buď divadlo, které je pod jejich věk hluboce, nebo zase nějaké dospělé téma. Prostě aby to bylo jejich divadlo. Nejmladší rožnovský soubor Parta z cukrárny si připravil na začátek přehlídky pásmo poezie. Druhý soubor Spolu z třídy Lucie Maléřové zase příběh z terezínského geta. Já tady mám 2 soubory. Nejmladší budou mít pásmo poezie. Vybrali jsme si básně, které v nás evokují hodně fantazijní světy autorů pana Šruta, paní Daniely Fischerové, Kudláčka a podobně. A je to na téma strach v lese. A druhé představení, které tady mám, je právě na téma terezínského geta. My jsme si pozjišťovali informace o časopisu Vedem, který tenkrát vydávali děti v getu a využíváme i ty texty, které přímo ty děti napsali, které bohužel ani nepřežili do dnešních dnů a proto je chceme připomínat, protože bohužel válka je pořád aktuální téma. Třetí rožnovské želízko v ohni soubor Honzovy Buchty zase řešil problémy v dospívání. Je to o hlavní postavě dívce, která má přibližně 14 let, jmenuje se Linda a řeší různé problémy příznačné pro období dospívání a pubertu. O jaký problém se jedná, nemůžu prozradit, protože představení je vlastně postaveno na principu detektivky, takže divák spolu s herci postupně odkrývá tu hlavní příčinu toho jejího problému. Vsetínští hosté se pak ujali tématu soužití ženského a mužského pohlaví. Nakonec přímý postup do krajského kola vybojoval soubor Spolu s inscenací Děti, které nesmí mezi ostatní děti. Zbylé 3 ansábly získaly pouze návrh na postup a musí tedy čekat, jak dopadnou podobné soutěže v ostatních okresech Zlínského kraje. Z Frenštátské knihovny jste si mohli v minulých dnech odnést kromě zajímavé četby také něco na zasazení nebo k pěstování. Probíhal tady totiž takzvaný rostlinný svep zaměřený na výměnu rostlin, sazenic, řízků nebo semínek. Na březen připravila Frenštátská knihovna zajímavou akci, která je určena především nadšeným zahradnicím a zahradníkům. Jmenuje se Rostlinný svap. Tahle ta akce už je takovou tradiční akci knihovny, probíhá od roku 2017 a vychází vlastně, nebo inspirací byly podobné aktivity v Americe a ve Francii. A jinak principem je takové sdílení výpěstků, semínek nebo květin z domácnosti. Pokud už člověk pro ně nemá využití, pro ty květiny může je přinést a odnesi zase na výměnu nějakou novou do svého domova. Každý, kdo chce darovat nějakou rostlinu, by k ní měl napsat také její název, jak se o ní starat, nebo jestli se k ní neváže nějaký zajímavý či vtipný příběh. Není to však podmínkou. Měli jsme tady řasokoule, to byla taková zajímavá rostlina, pak různé sukulenty, kaktusy, letos tady máme takový obří velký kaktus nebo takovou velkou převislou květinu, která teda se tady moc dlouho neodržela, brzy si našla nového majitele. Kromě rostlin si mohli zájemci z knihovny přinést také samotné semínka a vypěstovat asi nové rostliny úplně od začátku. Semínka, tak jsou to takové ty tradiční jako fazole, čili papričky, teď tam máme třeba ačokčů a ta myšlenka toho je, že vy si vezmete od nás semínka, vypěstujete si je doma a poté sklizně, pokud vám nějaká další semínka zbydou, tak nám je můžete přinést pro dalšího pěstitele, ale samozřejmě opět to není podmínka. Snažíme se to doplňovat i z vlastních zdrojů, pokud nějaké knihovnice zahradkáří, tak doplňujeme i my. Na duben chystá knihovna další zajímavé akce, jako je například setkání s youtuberem Karlem Kovářem alias Kovim nebo besedu s dvojnásobným držitelem ceny Magnesia Litera spisovatelem Alešem Palánem. Vodovod Horní Paseky je investiční akcí, která byla dlouhodobě plánovanou a diskutovanou v Rožnově pod Radhoštěm, což se nám v letošním roce povede zrealizovat. Je to vlastně investiční akce vodovodu a kanalizací Vsetín a realizace začíná letos v březnu.
Od 27. března, což je následující pondělí, začnou reálné stavební práce, začne se frézovat a stavba by měla být ukončena až v lednu roku 2025. Celkově na Horních Pasekách ten úsek je velký, takže ta stavba bude rozdělená na tři části a každá ta část se bude určitou dobu realizovat. Obyvatelé, kteří bydlí v dané lokalitě, o všech těch krocích budou průběžně informováni, takže jestli tam budou nějaké dopravní omezení nebo dopravní uzavírky, budou to vědět a vždycky budou vědět, jakým způsobem se dostanou nebo nedostanou třeba přímo k domu a jestli třeba auto budou muset nechat zaparkované někde níže, případně na jak dlouho. Samozřejmě všechny tyto informace budeme zveřejňovat i na webu města, tak abyste k ním všichni aktuálně dostali a ty informace měli k dispozici. To už byla pro dnešek poslední informace. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se zase v úterý.